se na počátek ke kořenům mysterijních tradic Středomoří. Na konci pravěku s počátkem zemědělské civilizace nastupuje zásadní proměna lidské spirituality a vnímání světa vůbec. Tato vpravdě světová revoluce myšlení je doložena archeologickými nálezy kultovních center na Předním východě, datovaných hluboko do 10. století před naším letopočtem. Turecká lokalita Gebel Tepe šokovala odborníky jak svým stářím, tak nečekanou astronomickou a symbolickou propracovaností kamenné sochařské architektury, kde vše odkazuje k uctívání naší hvězdné a planetární soustavy v návaznosti na cyklický čas a periodickou obnovu světa. Stojíme zde v centru nového kosmického náboženství, které ustanovuje božskou moc ovládající na nebesích pozemské dění.